dobrý tady. No. Jsem na oběd, ty vole, škoda, že není voda na vaření. Ale máme vodu. Větší problém, než by člověk jako řekl na té Majorce. Reálně, tohle ostrov obklopený vodou. A my nemáme co pít. Člověk se na to vždycky těší prostě měsíce, roky. A pak to si tady odběreš za 8-9 dní. A je konec.